kolega vám pomůže. Já jsem velmi rád, že se zúčastníte 6. ročníku této soutěže. Myslím si, že je to velmi zajímavé a jsem velmi rád, že se tomu věnují nejenom kolegové z Národního technického muzea pan profesor Toman z průmyslové školy, protože si myslím, že to je dobré sedmětí technického muzea a průmyslových průmyslovek. Takže přeji zdar vašemu konání a není důležité vyhrát tohle zúčastnice. Hezký den. Vítám všechny statečné ústavy právě tady přítomné. Je to velice cení, protože je to náročná soutěž a udělat to opravdu není jednoduché. Pro ty z vás, kteří jste tady noví, tak musím říct stručně, jaká jsou pravidla. Takže máte vzadu dva přípravné hořáky a víte možná už tento vystrávek, že trošku je umění, jak motor správně přivěřát, aby potom na tom startovním plamenu se vám rozběhlo na ty nejnižší otáčky. Potom, co přijdete podle pořadového čísla, tak ho postavíte na plamen a ještě můžete dále chviličku si ho nechat přivěřát a sami řeknete, kdy máme začít měřit. Ten čas je ovšem omezen maximálně 2 minuty, což je dostatečná doba. A potom začneme snímat otáčky vlastně otáčkoměrem a na monitoru uvidíme celý těch otáček. A po skončení 2 minut je měření skončeno a nejvyšší výsledek je to znamená. To je první rozběh. Totéž bude v druhém rozběhu a počítej si samozřejmě ty vyšší vaše otáčky. Až projdeme oba dva rozběhy, tak potom motory tady ponecháte, půjdete se podívat na chvíli do muzea a my je mezi tím posoudíme z hlediska, jak jsou provedené. Víte, ta disciplína se jmenuje technické vylepšení. Co jste si vymysleli navíc od té základní verze? Budeme posuzovat design a potom pro ty z vás, kteří mají disciplínu pohon, něco s tím pohání, tak posoudíme i ten pohon. A samozřejmě ty změřené otáčky. A na závěr potom bude tady předání